Tak jo, tak dáme se do Božího slova trošku. Já jsem takový trošku drzý kazatel. Vždycky přijedu do sboru a já, jak říkám, nic nikdy nedaruju. A už no to, bratře, to bylo. Tak doufám, že mě ještě potom někdy pozvete, ale já budu takový hodný na vás. Protože věříme Božímu slovu? Ano, věříme Božímu slovu. Věříme, že Boží slovo je to, které že Bůh skrze Bibli k nám hovoří a skrze Ducha Svatého a skrze kazatele a různým způsobem. A věříme, že v Bibli je zjevená v podstatě Boží vůle pro nás, Boží záměr. Chápeme to, kým je Bůh, jak on jedná a učíme se podle písma jednat. My jsme před nějakým časem se modlili a já jsem přijal od Pána takové slovo. V podstatě to bylo takové moje první kázání, když jsem byl ještě ve vězení. Jo. To jsem byl ještě někde na vazbě a tehdy mi Bůh tak nějak otevřel oči a ukazoval mi určité principy z Božího slova. A pak jsme měli setkání vedoucích Teen Challenge a modlil jsem se a pak mi Pán to slovo připomněl a ukázal mi další nové věci v tom textu. A porozuměl jsem, že to je z jeho strany určitá výzva, jak vůči nám, jako vůči organizaci Teen Challenge, té naší službě, tak věřím, že i směrem k církvi. A já bych chtěl přečíst něco z Evangelia Lukáše z 5. kapitoly 11. veršů. A stalo se, že když se na ní tlačil zástup, aby slyšel Boží slovo, že stál u Genezaretského jezera a uviděl u břehu jezera dvě lodě. Rybáři z nich vystoupili a prali sítě. Vstoupil do jedné z těch lodí, která patřila Šimonovi a požádal ho, aby odrazil kousek od břehu. Posadil se a z lodí učil zástupy. Když přestal mluvit, řekl Šimonovi, zajď na hlubinu a spusťte své sítě k lovu. Šimon odpověděl, mistře, celou noc jsme tvrdě pracovali a nic jsme nechytli. Ale na tvé slovo spustím sítě. A když to učinili, zabrali velké množství ryb. Jejich sítě se však začaly trhat. Dali znamení společníkům ve druhé lodi, aby jim přišli pomoci. Oni přišli a naplnili obě lodi, že se až potápěli. Když to Šimon Petr uviděl, padl k Ježíšovým kolenům a řekl, odejdi ode mne, pane, protože jsem hříšný člověk. Neboť jeho i všech, kteří byli s ním, se zmocnil úžas nad tímto úlovkem ryb, které chytili. Stejně Jakuba a Jana, synu Zebedových, kteří byli Šimonovými společníky. Ježíš řekl Šimonovi, neboj se, od nynějška budeš lovit lidi. Přirazili s loďmi ke břehu, všechno opustili a vydali se za ním. Jsou to nějací rybáři? Jo, kolik máme tady takový kraj rybářský, už jsem měl dvoje rybářské potřeby po cestě. Na co chodíte, co lovíte? Kaprařina? Kdo je kaprař? Kdo trošku rozumí kaprařině, jo? Krmíš, vyvážíš, jo? Pipáky máš dobré, připoslechy, jo, tak super. Kdo ví, o čem mluvíme, víte, rybařina je na různých místech různá a Genezaretské jezero je plné několik desítek druhů kaprovitých ryb. A já vím, co znamená chytat kaprovité ryby. Samozřejmě tam je chytali do sítí, my je chytáme na pruty, ale my rybaři jsme odborníci, my víme, jak se to dělá, že? Pojďme se podívat do toho příběhu. Víme, že Ježíš přišel k jezeru, a rybáři, že po noční šichtě, trošku zklamání, rozumíte? Pro chlapa je zklamáním, když jde domů bez výplaty. Rozumíte, když prostě v rámci svého podnikání obživí pro rodinu, muže, tak to, já si teda jako jenom, teď se bavíme o tom, co znamená být muž také, jo, manžel, otec, jo, prostě ten chlap by to měl mít v sobě, tu roli, jo. Že prostě vydělává, stará se, zajišťuje, zabezpečuje pohodlí, bezpečí té rodiny. Jo. To prostě je z velké části na tom muži. Jo. On je ten hrdý muž, který ví, jo, prostě pracuje a to je souvisí s jeho významem, hlubokou vnitřní potřebou, se kterou je stvořen jako ten první Adam, že? A dostal ten úkol od Hospodina. To je prostě mužství. Takže normálně chlap, když
nevydělává takto v sobě, nese, protože ví, že přijde domů a že nebude mít starosti synku, ty jsi byli na rybách a nic, jako jo. Samozřejmě u nás doma ryby jím akorát já, to manželka moc neřeší, jestli jsem chytil, nechytil, spíš řeším ty fotky, jo, jako ty kapry, jo. Já mám těžšího kapra 30 kg, takže to už je zážitek chytit, ale to se nejí tyhle ryby, ale tam ty ryby oni jedli, že? A teď připlavali unavení a je tam napsáno, že co prali? Sítě. Víte, téma sítí v písmu je na více místech, prali a spravovali sítě. Vystoupili z lodí a po té práci ten svůj nástroj pracovní, tu síť dávali zase do stavu, aby mohli znovu vyplout a lovit, že? A moje otázka, co znamená ta síť? Když to téma síti se podívám v písmu na jiných místech, vždycky vidím, že tam souvisí s tou sítí nějaká zároveň nějaká údržba. Víte, jak fungují sítě? To jsou za uzlené provázky do sebe, že? Hodně pevně. Tam se používají takové ty kruhové sítě, ne ty vlečné, ale více se na Genezareckém jezeru pouštěly takové ty kruhové sítě, které se spustily dolů a pak se vytahovaly nahoru. A já vám chci říct, že my jsme tou sítí. Církev je tou sítí. My jsme nástrojem v Božích rukách. A ta síť nereprezentuje nic jiného. Ta oprava těch sítí, to čištění těch sítí od těch věcí, které se tam do nich dostaly, neznamená nic jiného, než mít v pořádku vzájemné vztahy. Láska Kristova nás co? Zavazuje, že? Říká Korinským. Je něco, co nás spojuje. A to je láska. A já vám si říct, my se modlíme v církvi v české zemi za hromadu věcí a probuzení už to 30 let poslouchám, mě už z toho bolí hlava. Kde je láska? Na úrovni rodin, na úrovni služeb, mezi lidmi ve sboru, mezi denominacemi je hromada děr, vám chci říct. Je hromada děr v této síti. A ta síť potřebuje opravy. Ty a já i svůj život, i své vztahy musíme udržovat. Musí být čisté, musí fungovat. Jinak nejsme použitelní pro dílo, pro které nás Pán povolává. Potřebujeme mít vztahy v pořádku, jako církev. Potřebujeme mít v těch věcech společně. A oni si dávali tu práci potom po té námaze, po tom rybolovu, aby ty sítě byly vždycky připravené, nachystané pro to, aby mohli ji použít. To je taková jedna z myšlenek. Ježíš si vzal lodičku, že? Nechal se odrazit na břeh tam s Petrem. A je to krásné, když se vyučuje Boží slovo, že? Je to super? Jo, to je paráda. Ale Ježíš byl rabí, který byl takový prakticky typický žid. A víte, vyučování bez praxe, to je jenom jedno křídlo. Už jste viděli letadlo s jedním křídlem? To je nějaká pravda a zároveň nějaká zkušenost, je to tak? To je to učednictví. Rozumíte, obojí potřebujeme. A on vždycky trénoval, učil učedníky, ukazoval principy království, ukazoval principy poslušnosti, věci, které oni chtěl naučit. Jednal s lidmi tak, aby uviděl, nakolik lidé jsou z toho schopní měnit určité postoje ve svém životě a v podstatě být skutečně těmi učedníky, kteří poslouchají Pána a mohou vidět potom, když my učiníme tu svoji část, kdy potom Bůh učiní tu svou část. Když vyučoval Boží slovo, tam je napsáno, že řekl Petrovi, co, že má odjet na hlubinu a spustit sítě k lovu. Víte, oni většinou chytali, tomu se říká, u nás v Česku se tomu říká lávky, třeba, jo, hrany, jo,
jsou takové prostě takové místa, kde ty kaprovy, které ryby najíždějí a prostě loví tam a my tam házíme tam ty boilies, jo, a kukuřici a partikly a loďky řízené rádiem tam pošleme, oni tam vysypou, jo, prostě my jsme už dneska sofistikovaní rybáři. Tehdy vlastně v té noci, když se mění určité teploty, ty ryby mají určitý klid a prostě mají své rituály, tak vyjíždějí a na břehu ty koryši a to všechno, prostě ty kaprovité ryby, nehledně na to, že tam jsou ty spodní proudy, tak tam jakoby k tomu břehu na, jako jde takové to, co z toho dna, jo, takové to, co ty ryby žerou, ten plankton, jo, tak to tam je prostě na těch hlávkách. Ale když je jinak teplota, tak se stane to, že ryby se stáhnou na na hlubinu. Já vím, co to znamená krmit někde u rákosu, jo, kde má ty 2 metry hloubku, no 1,5 metru, a pak vám tam ještě ty slídky to všechno vyzobou a labutě vám to vyzobou a chytáte a ze sunarem jezdíte a pak zjistíte, že máte ryby někde ve 20-metrové hloubce a už jste mohli mít kaprů nachytaných a nic. Jo. Samozřejmě pro ty rybáře to byla frustrace. Proč? Protože dělali to, co jako ti největší profíci věděli, že mají dělat, věděli, kde ryby budou, tak tam ryby nebyly, že? Ale oni jako ti profici dělali všecko, jak dělat měli. Víte, jak dlouho nás baví dělat věci stále stejným způsobem bez úspěchu a znovu se na to dáme zas. Jak dlouho nás to baví dělat věci bez úspěchu? Jak dlouho to baví vás nebýt úspěšní? Někdy dlouho, hele, my to někdy dlouho vydržíme, pozor. A hodně se u toho, co? No spotíme, makáme. No, jako rozumíte, vynaložíme energii a teďka přijde rabi a řekne Petrovi, hej, zajed na hlubinu. Já by mi zajímalo, co se honilo tomu chlapovi. Co tam, víte, problesklo v té hlavě, rozumíte? Jo? To je takový ten blesk v té hlavě, souhlasíte? A chlapovi, když řeknete ten, který se vyzná, je to odborník na slovo vzatý, prostě profík, zkuste říct chlapovi, hej, dělej věci jinak. Tak co? Ty pocity tady. No neříkejte mi, že ne, hele, kdokoliv. Kdokoliv, když za váma přijde někdo a řekne vám, hele, prostě, co to s náma dělá, že? To naše ego, ta naše pýcha, ta naše rutina, ty naše schopnosti, ty naše dovednosti, ty naše způsoby vyzkoušené, a to jsme my. A jen tak, aby nám někdo řekl, podělej věci jinak, tak to co? No to vyžaduje hodně pokory, amen? To vyžaduje hodně pokory. A Petr se pokořil. To znamená vzdát se vlastních představ o tom, jak to funguje, a uvěřit někomu dalšímu, že to může fungovat ještě jinak. A mít tu schopnost to přehodnotit, překalkulovat, jako nehledě na to, že Petr a chlapi byli asi pěkně unavení. A víte, říct, hele, už jsem, jo, už, hele, já myslím, že tak dokážeš, jo, že tady ještě poskladáme ty síťky, loďky k domu, já ještě přijdu domů a roba mi ještě taky dá svoje, jo. A já si potřebuji zdřímnout, víš, abych zase byl připravený na večer, jo. A Ježíš nás někdy, Ježíš Petra a kluky vedl znovu do ještě no, daleko složitější situace. Wow. Daleko složitější situace. A to vyžaduje poslušnost. Víte, já vám řeknu jednu věc. My čteme dneska Biblii a my už těch komentářů, už těch knih a těch kázání jsme slyšeli kolik? Stovky? Tisíce? My tak známe Ježíše, co nám kdo bude vykládat. My tak známe tu Bibli, co nám rozumíte. Petr v té době, myslíte si, že znal Ješuu způsobem, o kterým známe dneska my? No, pozor, on ho poznával. A on ho neposlechl jako syna božího stvořitele nebe, země a všeho. Rozumíte, jo? Jako, jak ho známe dneska Ješuu, my máme tu christologii a máme tu soterologii a všechno to božství Ježíše Krista. Máme tolik teologických knih, které za tu historii se napsali, takže my v tom máme mnohem víc jasno. Pro něho to bylo poznávání Ješuji. Jako rabího. Ale v Petrovi byla vycvičena poslušnost vůči vedoucím. Poslušnost vůči rabínovi. A já jsem se rozhodl, protože měl ty signály toho, že
No, to je někdo, to je rabí, který je výjimečný. A to poznávání toho jeho mesiánství, to teprve to bylo v nějakém procesu. Ale on ho z úcty, jak se poslouchali, jak by učedníci poslouchali tehdy své učitele, své rabíny, tak on prostě poslechl. A řekl, dobře, rabí, pokud ty to říkáš, mistře, tak já to udělám. To se dneska moc nenosí. Já mám si říct, dneska úcta, poslušnost, no, chybí. Chybí. My máme každý svoji pravdu, že? Rozumíte? A my jako všichni víme, máme tu demokracii, ne? V těch lidech jsou různé věci. A pak, když je třeba trochu úcty a trochu poslušnosti, Petr poslech. Udělal ten krok poslušnosti. Víte, víra je jaká? Živá. Doprovázená skutky, jak říká Jakub, je to tak? Víra bez skutku je mrtvá. A to je tady, vidíte krásně, jak ten člověk aplikoval živou víru. Ano, pane, změním, přehodnotím, dobře, dám ti za pravdu, pokořuju se, poslouchám, ctím si tě a jedeš na hloubku, kámo. Pane, na hloubce, víš, to je takové, jako to není úplně bezpečné, jako lovit na hloubce. Ano. Co je tou hloubkou dnes pro nás? Víte, jak je ztracená mladá generace v této době? Jsou hrozné hloubce, hrozné temnotě, v hrozném tlaku, mladí lidé. Jsem byl na filmu Matrix 4. Já vím, že pro některé z vás to může být hodně složitý film, nebo vůbec byste se nikdy ani nedívali. Ale já sleduju tyto věci, pro mě to je vždycky, umím ty věci prostě pojmout nějakým způsobem. A v tom filmu byla třikrát taková myšlenka zdůrazněna hlavnímu hrdinovi toho filmu. Matrix je nějaký virtuální svět, který je ovládán prostě nějakými mechanoidy, ano, a využívají lidské člověka vlastně jako baterii, jako zdroj pro jejich existenci. Ano. A lidé vlastně žijí, mají nahraný takový ten software, kde si myslí, že žijí, ale žijí ve virtuálním světě. A ti, kteří se od toho světa odpojili v tom prvním díle, vedou válku proti těm, vlastně těm robotům. Jakoby, jo. A boj proti tomu virtuálnímu světu, vůči tomu Matrixu. A snaží se z toho Matrixu ty lidi vysvobodit do reálného, normálního, plnohodnotného života. A teď ten hlavní hrdina, ten Neo, tam je konfrontován s některými lidmi v tom čtvrtém díle a ten jeden borec mu tam říká, víš, Neo, už nemusíš bojovat proti Matrixu. Když to řeknu, proti té hlubině, proti té temnotě, proti tomu světu falešnému. Už proti němu nebojuj. Lidé by chtěli normálně žít, ale oni to nedávají, víš? Protože jim vyhovuje být připojení v tom virtuálním světě. Kolik času dneska mladí lidé stráví v virtuálním světě a nejsou schopni mít normálně emoční vztahy mezi sebou. A jakmile se k sobě přiblíží a díky posílení všem těm zlým věcem, které v tom virtuálním světě jsou, máme dneska opravdu vážné problémy, kdy se malé dívky řežou, poškozují muži různým způsobem, různými formami, se zneužívají od fyzického, sexuálního, psychického násilí, zneužívají návykové látky, prostě jsou rozbití a vůbec neví, kde je pravda, neví, co s tím a je velice těžké s nimi vůbec navázat jako vztah nějaký. Mluví úplně jazykem, který je prostě pro mnohé z nás je složité pochopit. Jsou ztraceni v hlubině, jsou ztraceni ve světě. Jezdím do Prahy, jsou tam ztraceni lidé. Jsem na ulici a my tam bezdomovci dáváme takhle lístek před hotelem Jalta na vštívenku pro naše středisko, kontakt na naše středisko. A já tak koukám a tam je taková teraska, za tou terasou je sklo. A u toho, za tím sklem je krásný stůl, prostřený stůl. A mladí lidé, žena tam sedí s mužem, a já jsem tak se zakoukal
co má jenom na stole, co ta žena má na sobě, takhle přes to sklo. No ona měla na sobě, tak jako nevím, možná věcí, kabelka, mobil a tohle, tak za 100-150 tisíc v hodnotě. A ten člověk tam žužla vajgla, co si tam jakoby... A pán mi říká, a co si myslíš, kdo víc z nich je ztracený? Pochopil jsem to. To je další temnota a hloubka, ve které lidé jsou. My chodíme za těmi, co jsou na té ulici, v tom chladu, v tom mrazu, v té zemi tam sedí balící vajgla. Ona tam je v teploučku, v drahém hotelu, u krásné večeře. Kdo z těch dvou je více ztracen? A pan nás posílá na hlubinu. Ale mám si říct, že čas začít dělat věci jinak. Jestli budeme dělat věci stále stejně, moc toho se nestane. A když oni spustili na hlubině ty sítě, což vyžadovalo i odvahu, i prostě úsilí, a na tom břehu to bylo, to je vždycky jednodušší. A práce na Božím díle je, to je prostě tvrdá práce. Víme, že oni vytáhli co? Sítě plné ryb. Teď to dávali, prostě sítě trhali, museli zavolat pomoc, přijeli a kdy mysleli v tom, že byli v tom, co? Společně. Není to hamty, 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 ať vám víc, jak tamty. Ale byli v tom společně, že si vypomoct a ulovili ty ryby. A víte, když my uděláme svoji část, Bůh udělá svou část a uvidíme zázrak. A nemusíte lidi mlátit po hlavě Biblii a usvědčovat je, ale Boží přítomnost způsobí, že lidé, o pane, wow, a jsou usvědčení z hříchu, raz, dva. A je to práce Ducha Svatého, práce Boží v jejich srdcích. Má to své principy. A pán Ježíš je uklidňoval, že? A pak jim řekl, co? Učiním z vás rybáře lidí. Kdo chce být ten rybář lidí na té hlubině? Víte, oni všechno opustili a šli za ním. To je další poselství. Co jsme z toho opustili a jít za Ježíšem? Kde je naše víra? Víte, když oni rozprodali, já jsem trošku žid, jo, mám nějaké židovské předky, takže já si to můžu troufnout říct. Jo. Ale Bůh, víte, je realista, Bůh myslí na naše potřeby, nebojte se, aby jsme mohli naplnit Boží záměr, pán Bůh se postará. Já vím, co to trošku znamená něco opustit. My jsme v Kopřivnici měli úžasná zaměstnání, zařízený byt, koupené auto, dětská koníčky a Bůh nám řekl, všechno to rozdejte, prodejte a jdete. A šli jsme. A to, co tam, kde bydlím, to mi neříká pane. Já jsem bezdomovec ve skutečnosti. Ale sloužíme lidem a chceme být tam, kde nás Bůh chce mít. A věřte mi, že když ty ryby prodali, tak to bylo zajištění pro rodiny na dostatečnou dobu. Amen. Bůh se vždycky postará, když my uděláme krok víry. Ale vyžaduje to odvahu, vyžaduje to pokoru, vyžaduje to někdy opustit ty naše představy, kdy my si myslíme, že jsme ti největší profíci a my všemu rozumíme a známe a máme ty metodiky. Kéž by pán Bůh měl víc prostoru v našich životech. Amen. Kéž bychom byli poslušní, jak Petr byl poslušný Ježíše a měli v úctě jedni druhé. Kéž by fungovaly vztahy mezi námi, tak jak mají fungovat, abychom byli sítí, která bude v Božích rukách nástrojem k záchraně těch mnohých ztracených na těch hlubinách. A když tyto věci budou fungovat, věřte, že uvidíme ještě spoustu skvělých věcí a pán má na to, aby nás požehnal a zejména, abychom se stali nástrojem v jeho rukou k záchraně mnohých ztracených. Tak ať vás pán Bůh požehná a bylo mi ctí být mezi vámi.